Funkce hledat dokáže najít hledaný řetězec v dané buňce a vypíše jeho pozici. Dejme tomu, že budeme chtít najít pozici znaku mezery ve jméně a příjmení. Definice funkce hledat je velmi jednoduchá. Postavíme se do buňky, ve které chceme zobrazit výsledek funkce hledat. V našem případě do buňky B2. Klepneme na tlačítko FX. Zobrazí se průvodce funkcemi a zde v kategorii textových funkcí vybereme funkci hledat. Klepneme na ni a poté klepneme na tlačítko OK. Zobrazí se okno, kde do dialogu Co je nutné zadat, jaký řetězec si přejeme najít. V našem případě je to mezera a proto do uvozovek napíšeme mezeru. Do dialogu Kde je nutné zadat odkaz na buňku, ve které se bude prohledávat. V našem případě je to buňka A2. Nepovinným dialogem je Start, což je dialog udávající, od které pozice se má začít hledat. Ten v našem případě ponecháme prázdný. Klepneme na tlačítko OK. A v buňce B2 se okamžitě zobrazilo číslo s pozicí hledaného řetězce. V našem případě se znak mezera nachází na 6. pozici zleva. Možná se ptáte, k čemu je funkce hledat dobrá. Odpovědí je, že tato funkce je obvykle svázána s jinou funkcí v rámci nějakého komplexnějšího celku vzorců.